Dnešní energie je silně ovlivněna úplňkem v paně, který přináší pocit dokončení a potřebu se zaměřit na detaily. Tento měsíc je v paně, což nás vybízí k analýze našich emocí a k přehodnocení našich každodenních návyků. Klíčové planetární aspekty naznačují napětí mezi Sluncem a Jupiterem, což může vyvolávat pocity přehnané sebedůvěry nebo přetížení. Na druhou stranu, spojení Slunce se Saturnem nabízí stabilitu a příležitosti k budování dlouhodobých základů. Plutonický sextil nám potom dává šanci transformovat naše obavy v sílu. Retrográdní severní uzel nás vyzývá, abychom zpomalili a zamysleli se nad tím, co nás skutečně posouvá vpřed. Dnes se budete muset vypořádat s náročnými emocemi, zejména během opozice mezi Měsícem a Marsem, která může vyvolávat frustraci. Večer však přichází úleva v podobě harmonického trinu mezi Měsícem a Uranem, což přináší osvěžující nápady a možnost nových začátků. Využijte dnešní den k introspekci a zamyšlení nad tím, co vás brzdí. Pamatujte, že každý krok směrem k rozvoji je cenný a i malé pokroky vedou k velkým změnám. Stáhněte si Pax, horoskop a astrologie v popisu kanálu pro personalizované horoskopy, analýzu vztahů a biorytmus.